Hej, nazdar, čaute, som Cindy a zdravím vás pri ďalšej série, čo je? Pri ďalšom dieli z Mafie 2. Áno, povedal som, že z toho natočíme sériu, pretože je to naozaj dobrá hra a ako som sa pozrel na to, že aké sú tam výsledky, keď som to natočil, boli tam dosť dobré výsledky, čiže lajky tam boli dobré na videa, aj pozrietia tam boli dosť dobré. Takže som si povedal, že môžeme kľudne natočiť druhý diel a spravíme už z toho naozaj fajnú sériu, takže série budú vychádzať denne alebo najmä takže na druhý deň už vydám to video. Takže medzera bude pre týchto videách asi 2 dní, ale nevac. Kapitola 2. Domov sladký domov. O 2 roky pozdeji Empire Bay, neviem či ďalej, 1943. Dobre. It's my purse. Ešte tak narýchlo vám poviem, že aj tento diel bude plný ukážok, nebude ani celé akcie, ale už v 3. dieli tam naozaj začínáme s fajnovými O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. OK, takže teraz Joe riadí celá cesta. Se budú iba rozprávať o tom, či sme nakopali Mussolinimu prdel. Neviem, či vám Tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu. Ja sa nedá preskočiť, takže... Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákop. Kde se kurva vzalo to zasraný počasí? Pre je to nejstudenější Sakra, zima v to historii. laguje. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, to 2 roky? Skoro 3. Večírek Tonio Sacchellio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka, těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změnit téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Luštěně Nakopali písmenek. jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě, trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaili, co? Od starého Petna. Takže seš pravej válečný hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Bitch. Dobre. Salut. A Takže salut, ešte toto. čedány. Tak cože seš zpátky? Ja vám to narýchlo poviem, že čo sa tu deje, lebo nemáme naozaj toľko času na nahrávanie. Takže tu sa iba stalo to, že Joe nám vybavil papiere na to, aby sme už nemuseli ísť naspäť do vojny. Čiže nemusíme už naspäť ísť do Sicílie. A potom tam už bude iba pitomosti overiť. Či ne. Veď poznáte Joe, ne? Dobre, takže ideme domov k mamince. Naviguj se podľa radaru. Ne, nejsem to ja, ty stará krávo. Tam sa oni hádajú o tom, že manželka nepustí manžela na jedno pivo s kamarátmi. Bitch, pretože sa tak vrátil, že raz sa tak vrátil. Bum. Takže raz sa tak vrátil, že Počkaj, jak to bolo?
Mal růž, alebo... Ne. Páchnul od jiné ženské. Ahoj, mami. Jsem doma. Asi. Nepamätám sa už. To můj chlapče. A můj chlapec Můj je chlapec doma. je doma. Už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Franceska. I já na tebe Hej, ségro, jak tak se vede? dlouho čekáme. Je. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Francesca ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude Čiže ona vedela, že prídem doma. Fuj, to jak vyzerá. Je škoda, že se toho nedožil. Dobrý klamár, bitch. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito. Tá, Promiň, si z mami. toho nemôžeš jesť. To je iba on. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu. Vyzerá ona, Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. onu, uzom, banzoromba, izimba, tumbara, kusíga, pindi. Dobre, takže Měli by ses vyspat. bylo veľmi fajnové. Pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Dobře. Naozaj, stejný. Uvidíme se ráno. Aj si to neupratovali. Všetko tu je od prachu. Ty kokos. Nie, že by to aspoň vy poupratali. Ne, to čo už je? Jo, to je hrozné. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartír. OK. Dobre, takže čo tu máme? Musíme sa převleknout. Máme tady obžekablíre, to si dáme. Tak, krása. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, Čau. ty chceš Ty mít chceš mít zase problémy se Mám, zákonem? byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Přesně. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracoval v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl by za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv Ale já nechci pracovat stejně že se za ním stavíš ještě. Já nechci pracovat stejně tvrdé, Jo, jak mami, můj dobře, táta. Slibuju. Vždyť můj táta zdechnul v tom, že pracoval tvrdě, jak nějaký kôň. Ty chceš, aby som zomrela? Jaká si ty matka? Ty, tu máš, zatvoríš na seba dvere. Ale ne. Dobre, takže čo tu máme? Noviny. Rozstrávané krásne noviny. Pre psov. Dobre, takže ja ideme ďalej. Takže Omlouvám se. je mi fuk, jestli Seženeme budeš ty muset peníze. prodat Hej, všechno, slibuju. co máš. Co se to tady sakra děje? Vito, Starej se o svý, krete. Jo, tak. Jo? Jo tá. Tak pojď, juniore, pošlu tě A zpátky najskôr do tutoriál. Velký frajer, co si Aj, troufá ty na ženskou, kokos. co? Tak se ukáž, pojď frajere. No, Vito, prosím, je to komplikuje. bitch. Dobre, ja viem, ako sa dá. Tutoriál mi dávaj. Bitch. Dost, No, dost. môžem. Dobre, ideme na to. Dáme to tak aj v ťažkej, že mi nedá mi ani jeden úder, tak nič. Bitch. A bitch. A bitch. Prosím, Vito, tohle není... A bitch. No tak ešte sa postav, to ešte zvládneš. A bitch, boč, aj po tebe. Do prdele si. Klobúk dolu. Se bez do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Oba dva. Co to mělo znamenat? Bitch. Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? Obtěžovat. No tak Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Co se, nič, to zarváme teraz 20 Nejhorší na centů. tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. 20 centov. Jinak Bitch! se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Ale jo. Co je Aj to za sakra, chlapa? to Nevím, chce máma mi to preskočiť. nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se. Postarám se o to. Slibuju. Dobre, Díky, libuju. Vito.
Dávej na sebe pozor. Vítá. Musím Dobre, někdy rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. 2 chlapov potrebuješ, alebo čo si povedal? Dobre, takže ideme za Joeom, presinem na cestu. Bup. Takže sme u Joea. A... Ne u Joea. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbara? Ja vím, kde bydlí Joey Barbaro, ty indementálny, brutálny, oni, neviem čo. Toto je najlepšia ukážka. to je, nie, na konci je to najlepšia ukážka. A že čo je robí s tou metlou, ja to Děláš si nechápem. srandu? Vůbec ne. Tak poles, pokecám. Roztiera tam prach, alebo ja neviem. Fuj, chutný prase. Tyhle 2 bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal Babovky, jsem na to. bitch. Fajn holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. Šup, šup. No tak Joe, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Zvíře. Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Foter. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. No. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za... Tak Skárovi si ja tak povedal, že drobný si ne. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Bitch. Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout To ty sa ako rýchlo papíry. obliekol, ej. Pojď. To čo je? No tohle Já všechno taky jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Bitch, 3 měsíce? A ty jsi v pohodě. A ty si v protože- pohode, pretože zás mne. Máte aj titulky, keď napríklad hovorím vtedy, keď oni aj hovoria. Vy si môžete kľudne. Už si přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámíš s tím Giuseppem. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit Židit? vy to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva Yes. za krám? To je fú. Necháš mě řídit nebo ne? To je ešte drahšie auto, Dobře, jak tady tento jsou krám, klíče. ty. Ale Ale ne. kurva, dávej pozor. Dobře. Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joey, já vím. Nie som negramotný. Čo ti šive, Joe? Fajn, a teď doprava. Pak chvíli rovně. Dobře. Hej, pomalu trochu. Nemá smysl Dobre. svízlů. Ja mám akože krásny riadiaci skill, takže keď budem failovať, tak to bude na schvál. Ale ne, nebude to na schvál. Protože já jsem Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, Kolik? jak to mám kurva přesně vědět. Teď je správný čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ně měl. Kdo říká, že budeš Hej. platit? Nebudeme platit, bitch. To musím dať 15 plus na toto video, Fakt tě v armádě protože naučili řídit. malé deti, ktoré pozerajú toto video, by sa mohli z tohto naučiť to, že kľudne si môžete ukradnúť auto a nic sa vám nestane. Ale ne. To je blbosť. Hej, koukej na tu nevadí. mašinku. Jeffersonka z 2,40. Mašinka. Jede mašinka. Je to tak krásná Kouří se kára, že by jí bylo z škoda kamínka. rozbitý okýnko. Měl by si vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráj pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce pro... Ráj pro zloděje, to Hej, je... Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze. Se vás, Jasně, pane, jak se máš, naprosto. vole? Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa v celém Empire Bay. Počinku. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou, Hej. to už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky.
Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš? Co jsem ti Krása. říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Hej, vem si. A, Taky budeme Jsem? potřebovat páčidla. To jo. Hej. A hádej, kdo zaplatí. sakra. Grácie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si Dobře. tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Dobře. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Pak je Dobře. otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. Snadný jak 1x2. 9. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou Jak se chvíli, to hovorí? když si zabouchnu klíče v autě. Jak 1-1, či jak to bylo? Jak tak. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš Ne. si srandu samozřejmě? Ja idem do tejto. Teď máš šanci. Sa nebudem srať teraz páčidlama, sakra, čo som ja nejaký úchyl. Neviem, prečo som to povedal, to nevadí. Nastupuj, Joe. Dobre, takže iba musím týchto idiotov tuto striasť, ale mne to furt trvá asi 20 minút, ale iba v tomto jednom leveli, takže to preskočíme. No tak přeju dobrý den. Takže sme späť, prišli sme sem, ideme si opraviť auto, vymeníme si značky, vymeníme si kolesa a prefarbujeme si auto. Teďkon to za nás zatáhne Joe. Dobre. Ja musím si najskôr opraviť, OK? Dám si nejaké nového, ne? Ja musím si vylepšiť motor, teraz nám to zatáhne Joe. Hele, potřebuješ nový Že? kola? A ešte nový kola, vole. Jo. A ešte si prefarbíme autičko. Ja si toto autičko prefarbujem Vyber si furt farbu, jakou chceš. buď na túto farbu, na túto farbu, na takúto neviem akú modrú, alebo na takúto modrú. Asi táto je taká čierna skoro. Dobre, ale teraz si dám túto modrú. Tak zas Dobre. někdy přijeď. A ešte teraz ideme k onému Mikeovi Bruskimu. Aj tam presuniem cestu, pretože tá cesta veľmi dlho trvá. Sorry, že naozaj tu veľa striám, ale ten diel nemôže mať 3/4 hodinu. Fajn, teď tě představíme OK. Majku Bruskimu. Nejspíš pro Vidíte? tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Dobre, ideme na to. Ovo šrotiště. Pojď dovnitř. Takže sme späť, sme tu, toto je Majkové šrotište. Ešte na ceste som dvakrát zomrel, pretože raz som nabúral do oného, do tyče, či čo to tam bolo. A druhýkrát ma zatkli policajti, pretože ja som si myslel, že musím iba vyplatiť. Trošku. Som si myslel, že iba musím vyplatiť onu, ale oni ma zatkli, lebo sú to hajzlovia. Neumej, teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly? Ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o To má aké veľké ruky, ty kokos. O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netřes si s ním dlouhou rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by ti mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Jo. Chci normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu jí tolik, kolik zvládnu. A netahej sem vízly, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavýma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí Pane čistírna? bože. Hodně. A čert ví, jestli z tohoto svinstva vůbec Zavřeš dostanu. hubu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pes na oko. No hele, dám ti za tu káru $350, to se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, Vito, vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? No, Vito, vem si tohle. Jen tak, kdyby něco. Pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě,
Jen do toho. Tak OK. jo, zkus to tam na tom starém vraku. Dobře. Takže prestrieľaj pneumatiky červeného auta. Dobre. Do prdele, já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi Dobre. připomíná. Jdi do prdele. Fajn, Zase. čeká nás práce. Zase prestrieme video, kým sa tam dostaneme. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Konečně jsme tu. Kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbij okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Čo, to aj dneska berú. Fuck. Dobre. Takže ja som zvykol ísť cez dvere, lebo potom tam je brokovka, ale na čo? O tohto sa postaram. Trochu. Tak. Takto. Dobre, si brokovko. Tak. Konečne. Hej! Hej, co to děláš, zmrde? Dobre, tak sme späť. Som si pozrel na mobile, či nahrávam. Ale už dlho nebudem nahrávať, ty kokos, tento diel. Je dosť dlhý, ako vidím. Torník. Dobre, mamo. Ešte jeden. Dobre. Rýchlo, ne, ty si idiot. Rozbij okýnko. Tak. Teraz sa nastupuje a ideme. Ideš. Ideš. Kokos, to ako pomaly naštartuje, to je najhoršie auto na svete. Ale ne. Je to akože dosť rýchle auto, nie je to až také pomalé. Tie vole. To ich tu koľko je, nie že ma zabijú, lebo sa zabijem. Nie že ma zabijú, lebo sa zabijem. Dobre, takže ideme. Skriem si FPS, lebo mi zavadzujú. Ideš. Tí ajzlovia už nejdu za mnou, rýchlo sa ešte musíme dostať Majkovi brusku. Dobre, dostaň Valterku pri Majkovi v jednom kuse. OK. V jednom kuse. Tak im to donesiem na 3 kusy. Akože dvere donesiem zvlášť. Kolesá donesiem zvlášť a čo tam je ešte? Nič iné tam už není. A kapotu ešte donesiem zvlášť, ja neviem. Dobre, ideš. Cvok, jeď. Jeď, vole. Si to musíš dať. Vidí. Yes, už sme viac k 60. Vidíš? Sakra ble. Fú, skoro som zomrel. To je hrozné. Dobre. Rýchlo sa tam ešte dostaňme, už tam nebudem striať. Už ja serem. Aspoň trošku nech vidíte z tohto mesta. Všetko prestrihnem. A to je mafia, ostrihaní videj. Ne, není. Rozumím. Dobre, takže ahoj krava, ahoj krásavec. Ne, nemusíte mi dostať. Nemusíte mi dostať. Ne, vy ste idioti, vy ste cvokovia, vy ste zabudli, kto som. Vy ste negramotní cvokovia, choďte do mňa, tak, rýchlo, ešte zrýchli. Ty kokos, som sa tak zlakol. Nauč sa žiť, debile, a ty máš vodičák, alebo čo? Nemáš, tak drž hubu, ty krávo. Dobre. Fú. No ideš, vole. To je také pomalé auto. No, nie, teraz dosť rýchlo ide, ty kokos, už ide skoro 80. To naozaj, pri 69 nie. Ale ne, 70, keď to zastalo. Ale pri 69. Ale no tak koľko som išiel, tu sa dá ísť 40, a ja som išiel iba 75. No, čo sa teraz do mňa serete, ja nechápem. Jaj? Že som išiel rýchlo? To není možné, jak som mohol.
Počkaj, Mike Brusky mi povedal, že nemôžem za sebou ťahať fízlov, nie? No ja si za sebou teďkon ťahám fízlov, vole. Ja ťahám fízlov teďkon za sebou, No toto sa mi ešte nestalo, že by ma ešte nasledovali policajti, ale som u Majka. Ne, rýchlo, zostaň. Mise je splněná, jak to šlo? Dobre, V pohodě. posledná Až ukážka. na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadl. Běč, To vidíš, asi- dokázal jsem to, vole. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávají, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to má? Bombeži. Pěkný, žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy, nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Čistý, Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. čistý, ale to auto vyzerá naozaj krásně. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Mike. 1800. Měj, Majku, brzo se zase zastavím. Fajn, Já taky. chlapi, tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Hele, to jsou moje Na peníze. tobě. Fajn, díky, Joe. Fajn, jdeme domů, jsem unavený. Takže. Dobre, takže tu som to ukončil, ja ešte pôjdem tento diel už konečne savenúť. Takže keď sa vám video páčilo, zanechajte like, keď sa vám video nepáčilo, zanechajte dislike. Toto bol už trošku taký akčnejší, toto bol taký akčnejší diel, ale ten tretí už bude naozaj fajnový, takže môžete sa na to tešiť. A uvidíme sa pri ďalšom diele z Mafie alebo pri nejakom vlogíku. Čaute.